proč zrovna býčí koule? Od počátku věku vyhledávaná pochoutka, že jo? Býčí varlata jsou omílaný spousta mýty. Jedním z nich je, že zvyšují testosteron, což není potvrzeno. A druhým z nich je, že jsou to výborný afrodiziaku, což taky není potvrzeno. Ale teorie není praxe. Proto máme tady 72 hodin, kdy budeme jíst pouze býčí koule a zjistíme, jestli to udělá něco s námi. Protože co dělá z chlapců muže? Pořádný koule. Jdem na to. Lidi, v životě bych si býčí koule sám nešel koupit a normálně bych si to nedal, ale já tady trpím pro vás a za vás. Četl jsem, že si spousta lidí myslí o tom, že to je fakt jakoby hnusný maso, že jo, asi vzhledem k tomu, z jaký to je části. Já jsem to nikdy neměl, teď to bude fakt jako poprvé, vůbec nevím, jakou to má konzistenci, jakou to má chuť, ale si budu to i poprvé připravovat. Takže 72 hodin býčí koule právě teď startujeme. Já tam dám asi kilo koulí, to znamená 2 balení, takže to bude asi takhle. Jinak koukal jsem se včera na internetu, jaký jsou způsoby přípravy, já jsem si vybral ten nejjednodušší a to je vaření. To znamená, že vlastně na povrchu těch koulí je taková tenká blána, tu musíme rozříznout a sloupnout, aby nebyly gumový nebo tvrdý. Pak se zblančírujou, to znamená, že se dají do vařené vody na 1-2 minutky, pak se schladí ve studený, tím se zbavíme toho zápachu a pak je dáme znova vařit zhruba na nějakých 40 minut, aby změkly a můžeme podávat. Jako přílohu troška rejže, doufám, že mě prostě odpustíte aspoň trošku ty rejže, protože já nemůžu žít jenom takhle na koulích. Nezačíná to moc dobře, nezačíná to dobře. Jak přátelé, tady ty 2 koule mají půl kila, jsem to vážil. To jsou pořádné koule. Ano, to má být nějaká tenká blána a já to nevidím, tu blánu. No smrdí to teda pěkně. No nic, jo hele, čum, tady je ta blána. Tak tohle musíme sundat, aby to nebylo gumový. Tyva, nedělal jsem nikdy nic horšího asi. Úplně si prostě připadám jako... Já už jsem v rámci videí sežral docela dost věcí. Živý kobylky je něco takového. A to byl pro mě fakt jako extrém, fakt jsem se musel hodně překonávat, abych to jako snědl, protože že to je prostě třeba ta kobylka živá, nebo ten červ, tak to jsem se musel fakt strašně překonávat, abych to jako vůbec strčil do huby. Ono, když to strčíš do huby a ještě se to tam hejbe, ty to polikáš, že ono se to tam chytá o ten krk a nechce to tam. To je blbý, jo, ale nějakým způsobem tohle vnímám prostě jako maso, nemám zatím k tomu takovej ten, já jsem se ty challenge bál, protože jsem si říkal, že to prostě vytáhnu jako z pytlíku a pobleju se okamžitě, víš co, seš chlap, nechceš žrát koule, jo. Ale zase, seš alfa, musíš dominovat. Tak, blánu máme sundanou, teď počkáme, až se začne vařit voda. Do vody dáme ještě ocet a jedem. Nebudu se ptát, kde ty koule sehnaly, doufám, že to jsou fakt býčí koule. Tohle je vlastně zhruba kilo masa, to mám prostě na dnešek. 100 gramů býčích koulí má nějakých 135 kilokalorií, má nějakých 26 gramů bílkovin, 3 gramy tuku a myslím gram sacharidu. To je úplně super potravina vlastně, žerte koule. Si trošku přijdu jak Dahmer teďkom. A zase na druhou stranu, aspoň prostě, když už musí to zvíře padnout, tak aspoň se dělá fakt všechno. No. A protože máme ráno, děláme snídani, tak já dávám ráno kreatin, pak si to dávám ještě po tréninku. Myslím ještě probiotika. A zbytek už nebude. A vy můžete, nabijte na svegliv.com/hors. Dopiju si tady svýho bustříčka, co mám, frostíka, protože pak už taky nebudu moc. Dám si pak ještě krev na tréninka.
Na YouTube samozřejmě točíme prdel, točíme challenge, točíme žranice a všechno tadyhle, protože nás to baví. Ale kdyby vás zajímal čistě fitness content, tak dávám teďkom nově na Hero Hero. Já jsem teďkom na to dlouhou dobu, nebyl na to čas ani prostor, ale teď jsem to zase rozjel. Mám novýho trenéra, dávám tam vlastně celý tréninky, dávám tam rozhovory s hostama, takže koho by to zajímalo, čistě jenom fitness, tak to máte u mě na Hero Hero. Ty vole, tahle je hodně nabitá. Hele, 1 až 2 minuty, pak to prudce schladíme ve studené vodě, pak nalijeme novou vodu a budeme vařit 30 minut. Tohle se vlastně dělá, to se blanšíruje, to je jenom, aby jsme se zbavili zápachu. To se naučil v Masterchefu, víš. Máme tam 2 minutky, koule vyndáme. Co na to říkáš, kamaráde? Vypadají strašně otřesně úplně. Vypadají úplně, že to nechceš jako vůbec jíst, ale co se dá dělat. Tak nalili jsme čistou vodu, tu si vlastně přivedeme k varu, osolíme, opepříme a pak tam vlastně ty schlazené koule dáme znova a budeme nějakých 30-40 minut vařit, dokud nebudou měkký. Celá práce je hotovo. Jako nesmrdí to už. No, to cítím. Osolíme, jak jinak. Opepříme. Ještě bych tam měl dát bobkový list a ten, ty vole, úplně, jo, hele, mám ho tady. Dáme 2, přivedeme k varu a jedem. 30 minut je to hotový. Můžeme jíst celý den koule. Celý den budeme jíst koule. A pak přijde další den a budeme zase celý den jíst koule. A pak následuje poslední den, který budeme jíst žlázy. Píčí. Tak voda se nám vaří, takže teď budeme mít půl hodinky klídeček. Dáme to vařit. A víš, co nás teď čeká, když máme půl hodiny čas. Ale Honzi, zapomněl jsem na něco. Ty vole, 30 na ty koule. Prdele. Doufám, že už nebudou rozvařený na sračku. Počkej, já vařím bíčí koule, nemůžu teďkom, za chvilku ti zavolám, jo? Dobrý, čau. Chudák máma, ona mi volá v takovou nevhodnou chvíli. Já to jenom vyzkouším, jestli je to měkký už. Ale asi jo. Vypadá to, že to je asi měkký už. Tak jo. Tak. Jinak přátelé, to vlastně bylo kilo bíčích koulí. A máme z toho tohle, což je vlastně nějakých 260 gramů bílkoviny, že jo? To je skoro celý můj denní příjem de facto. Nevypadá to vůbec lákavě, nesmrdí to, je to fakt jako játra. Tak uvidíme, já si nadám k tomu trošku rejže, naservíruju to a půjdeme na to. Vyzkoušíme první bite, jestli se pobleju, anebo to zvládnu. Tady mám ještě jednu krabičku připravenou ze včera, tak doufám, že to neschně, dokud se k tomu nedostanu. Mám tady ještě troška rejže připravený. Sam rejže a tady mám od kamaráda takový slaninový dip lehce, to si dám k tomu. Honzi, dáš mi nějaký ochutnat? Ne kamaráde, já nevím, co to se mnou udělá a chci, aby si zůstal zdravý a mohl si ještě točit, takže ne, nedám. A dáš mi aspoň protein? Protein ti udělám, to jo. Vanilku nebo pistáci? Pistáci si dáš. Dáš si kokos, já jsem koule. Rozdělíme si to. Tak. Kámo, ty koule úplně nějak zhnědly. Ty vole, podívej se, to je hnus. To vypadá. No, čím víc se to blíží, tím víc jsem nervózní. Když jsi velký, můžeš používat malý nože? Kdyby náhodou to bylo hnusný, tak tam potřebuji co nejvíc věcí, které to dokážu přebít. Tak jo, lidi, trošku se to protáhla ta snídaně, ale začneme dneska trošku díl. Ale vařilo se to 40 minut, co se dá dělat. Držte mi palce. Začínají 3 dny pekla. Nebo možná ne, věď, možná to bude dobrý. Co ví? Vůbec to nesmrdí? Chceš čuknout? Nechci ty.
nejdřív samotný úplně. Chutná to jako játra. Úplně. Když jsem si říkal, že to budeme natočit, tak vlastně čekal jsem to mnohem horší. Čekal jsem to, že to třeba nedám skrz to, co vím, že to je, nebo to třeba nebude pojídatelný, ale když si odmyslím, že to jsou koule, to chutná jak játra. Pojde. Dal jsem si vlastně 4 koule, to bylo kilo, to znamená, že tady mám půl kila masa, 500 gramů, také 130 gramů bílkovin. Jediné, co mě fakt se, že si nemůžu dát snídaní vejce, a miluju ty vejce, co možná můžu zítra zkusit udělat, třeba nějakou omeletu s koulema. Lidi, napište do komentáře, jestli už jste někdy jedli koule. Holky, zdržte se hlasování, pište kluci jenom, jestli vám to chutnalo. A pak mi do závorky dejte, jestli to fakt funguje jako afrodiziakum a jestli vám to vystřelilo tesťák do nebe. Teď si vím, že tady sním ty koule celý den. Ráno půjdu na testy, můj vystřelený tesťák až do nebe. A pak se můžeme jenom dohadovat, čím to je. Mám 1 kouli k obědu a 1 k večeři už. No. Tak si mám půlku nechat. No, myslím právě dělal hlad. Ty koule stály za hovno, jsem byl furt hladovej. Já si nechám půlku koule, no, potom asi. Teď mám nějaký čas, než mi vytráví. Dám si pre-workout, půjdu cvičit. Používám samozřejmě králičí krev, nejlepší pre-workout. Já jsem byl zaskočený, že Jarda Svoboda dává 2 odměrky krve, ty vole. To je blázinec prostě. Fakt vy naturálové, to je hrozný. Já si dám 1 odměrku krve a jsem úplně vystřelený. A používám to už 5-6 let. Hele, kecam teďkom, střílím úplně od boku, nejsem si přesně jistý, ale já si dám pořád tu odměrku a pořád jsem z toho vystřelený. A to asi tím, že nepiju kafe nebo nepoužívám jiný stimulanty, občas, když mám volno, tak si dám třeba GG Booster nebo takhle, ale nebo když jedu někam daleko. Ale jinak já jiný kofein se snažím jako nepoužívat, takže možná kvůli tomu jako mám na to furt dobrou citlivost a furt mi to krásně funguje. Připravím si jídlo, protože pak už se nebudeme vracet domů, takže si to tady takhle pěkně připravím. Jako vypadá to fakt tragicky, radši bych to neviděl. Jsem to tady měl krásně připravený, no ale když jde o vědu, musíš prostě jít za hranice. Dám si taková rajčátka k tomu. Takže vidíte, zatím máme za sebou první jídlo. Byla to jako velice lehká challenge. No, uvidíme, co to se mnou udělá postupem času, ale zatím si přijdu úplně nabitej a těším se do fitka a budu zvedat dneska. Tak jo lidi, je po tréninku, je zhruba něco kolem 3. hodiny. Jsme šli trošku díl cvičit kvůli natáčení. Jsme u mě na baru a čeká mě druhý jídlo. Pořádná koule a půl. Furt to nesmrdí, je to docela dobrý, ale teď to budu jíst zastudená prostě, protože mám kravičku, takže krásně jsem si to připravil, takhle podívej. Je to k nakousnutí? Hlavně teď jsme na baru, takže za chvilku zavolám Míru, ať přijde udělat taste test. Nevím, jestli jsou na to Vietnamci zvyklí. Na takovouhle pochutinu. Pojď ochutna. Dám ti také kousek jenom. Vidíš, ani se neptá, je to dobrý. Jako já teda, fakt jo? No, když jsem to říkal. Není to tak hrozný. No, jako, když bys nevěděl, co to je, jestli bys to na pohodu. Tak je to v pohodě, určitě jo. Není to špatný. Musíš večer dát vědět, jestli jsi nadržený, anebo jestli ti vyskočil tesťák. Doufám. Jo, když tak volej. Večer přijdou nějaký mladý holky a Míra tady po nich bude skákat, ty vole. Máma psala, že jede do Plzně s tátou. Takže když bylo mi čas, tak se zastaví u mě, tak jim taky musíme dát taste test. Mámě, když jsem to říkal, co vařím, tak mě chtěla vydědit okamžitě.
krásně to zatím hraje, tyhle, je to v pohodě. Úplně to splývá v mém těle. Tady mám, přátelé, ještě na večer, já jsem si dodal všechno do jedné krabičky. Je to takový chudý, no. A myslím si, že to je furt ještě jedna z těch lepších věcí, co lidi jsou schopní dneska sežrat. Já si myslím, že můžeme přijít z mnohem horší challenge, doufám, že nepřijdem teda, jo. Ale vy mě vidíte rádi trpět, takže napište do komentáře, co bych 3 dny měl jíst. Mě dělá největší problém, když mám jíst něco živýho. To je, kamaráde, to je pro mě největší problém. To nechceš prostě, to nechceš. To, když se ti ještě hejbe v puse, prostě, tak je to špatný. Teď si dáme chill, pak nás bude čekat večeře a večer budeme pušovat klíče ve vovku. Že jo to, musíš to ochutnat taky. Fakt ještě žije, jako? Míra? Jo, Míra žije, dobře. A nemohl bys mi třeba něčím, jako, já si připraven bych jako musel. Ne, to bude dobrý. Pojď, neboj se. Vypadá to už, než to je. Játra. Je to v pohodě? A máš to málo slaný, abych tam něco dala. Tu zeleninu. Něčím. To jsem měl jenom ochutnat, to zase mi to neužírej, víš co? Já jenom ochutnat. Já už tohle nemám zase moc na zbytek, ne. Počkej. Dobrý, nestačilo. Kdyby vás zajímalo, proč mi vypadávají vlasy, to vidíte. Tak jo lidi, máme tady nějakých 6:30, nevím přesně teďkom. A čeká nás poslední jídlo dne. Vypadá to už docela nechutně, ale je to furt stejný. Od videa s Brichtou jsem se hodně poučil, ale teďkom jedu furt řepu. Kámo, to je hnus. Já si připomínám, že jsem v závodní dietě. Jo, mamka mi docela naložila, že si to připravu úplně strašně, tyjo. Takže zítra se budu muset polepšit a budu muset vymyslet nějakou lepší přípravu toho jídla. Ale úkol zní jasně, jíst 72 hodin býčí koule. Každopádně koule dochází, no, nevyjde to, takže musíme jít koupit k řezníkovi nový koule. V životě jsem to nikdy nekupoval, nevím, kde to koupím. Já bych chtěl ochutnat, Hanze, ale není prostě pro tebe už. Koule tvoří nový život, že jo? A já opět cítím, že se ve mně tvoří nový život. Čemak se zítra probudím omládlej. S vlasama bez vousů. Bude mi přeskakovat hlas. Jsem si dneska úplně připomněl tu dietu, jak prostě furt žereš a furt jsi vlastně takový jako prázdnej. No, sníš to a už za hodinu máš pocit, že bys prostě sežral všechno. A ti říkám, že já jsem to taky dělal. Jsem třeba jedl a zbyla mi troška rejže samostatně na talíři. To nedojíš, že jo? Necháš to bejt a dáš to na linku mámě. Ona to musí vyhodit a pak až to dá do myčky. Víš co, a máš to bez práce. Večeře je hotová. První den byl úplně easy, ale to tak vždycky bývá na začátku každý challenge. Může se to zítra změnit, otočit, může se blejt, cokoliv. Ale dneska jsem to zvládl dobře, bylo to super. Zítra nás čeká další trénink. Tu už by se mohl sebrat tady do prdele. Když se zavřít do ložnice. A asi půjdu sednout ještě ke kompu. Protože noc je ještě mladá, kamaráde. Ráno budeme pokračovat, tak ať seš fresh a já si ještě na chvilku sednu ke kompu, jo? Jo, dobře, mohl bych si ještě... Jo. Kde? Honzi, co tady děláš? Jdeme točit? Cože, já jdu za chvíli spát? Kámo, že ti je ráno. Co? To prd. Jinak lidi, tohle jsou koule na celý den, tak to nevypadá moc dobře. Snídaní si asi udělám nějakou omeletu s vejcema, abych se trošku najet a dodělám si k tomu rejži a jsme zase vystaraný na celý den. Změřeno, zváženo. Proplachujete rejži nebo ne? Já jo. Čus, hotovo rejže. Moderní domácnost, tak se jede. Kámo, ať to pák americký brambory, vole. Jo, odestu to, dám si k tomu třeba aspoň 2-3 vejce, ať mám trošku něco
Takhle si připadají tvoje koule, když přijdeš pozdě z hospody. Ta stará tě roštve. Jako je to hrozný, vypadá to hrozně chudě, ty vole. To má skoro 30 gramů na 100 bílkovin, ty vole, jako zase, nevím kolik mám, nemůžu tady žrát 3 kg koulí, nevím. To jsem si tam přidal jenom tak jako 3 vajíčka, jenom aby to mělo trošku nějakou jinou chuť, jo, to je nějako, že to. Vitamínky. Asi to tady vždycky takhle nasázím, od všeho něco po snídani. Tak. Dobrou chuť, přátelé. Já kdybys tam měl klobásu. Ne v sobě v těch věcích. Dneska máme výjimečný den tady v Plzni. Dneska je kolika, tyhle dneska? 12, 13? 12. 12. února. V Plzni máme sníh. Poprvé. Možná v tuhle zimu. To je nádhera. Já nevím, já jsem si toho nikdy nevšiml. Já jsem kolikrát byl u řezníka jenom fakt pro maso, nebo jsem si kupoval hovězí, nechal jsem si tam namlejt hovězí, ale... Koule jsi nekupoval, jo? To je nikdy, ne? Zvláštní, co? Ale než půjdeme k řezníkovi, musíme si jít zacvičit. Dneska je středa. Odpoledne mám malý hokej. To znamená, že půjdeš na chvíli do prdele, já půjdu na hokej. A pak si půjdeme večer dát večeři, královskou večeři. Dneska si na večer nechám 2 velký koule. A ty si dám. Dneska jsem asi přetáhl trošku, jsou trošku tuší. No, možná jsem je restoval teď. Co si zatáhli, no. Dobrý, že já si teď spravím chuť a budu úplně v pohodě. A dám si kyselinu hyaluronovou, glutation, koenzym a Dčko. Všechno máme, je to můj takový ranní pack. Já jsem si to hrozně oblíbil, protože jak já vlastně po snídani si dávám všechny vitamíny a minerály a tady to, tak jak to všechno jako dobře chutná, tak já nemám vůbec chuť na sladký pak. No fakt, já si to dám po té snídani, mám to jak dezert a pak prostě nepotřebuji jako vůbec jíst sladký, je úplně skvělý. Tak jo lidi, vytrávili jsme po snídani a připravíme se na trénink. Dneska si připravíme pre-workout podle Jardy Svobody. To znamená krev, arginin, cluster dextrin, kreatin a trošku soli. Proč? Vám vysvětlí on v Reelsku. Nebudu to tady opakovat. Jarda dává 2, já si dám jenom 1, protože mě by to vystřelilo na Mars, kdybych dal 2. Arginin. Dáme tam špetku soli. Kreatin. Já dávám kreatin normálně jako ráno, ale někdy si ho dám i do toho pre-workoutu, nebo někdy to dám i po tréninku, jako jak to vyjde. A na závěr tam dáme trošku dextrinu. Zalejeme vodou a jdem na to. Dneska budeme tahat, já tam mám nějaký deficit ještě, takže Honza vám vezme pár záběrů z toho tréninku a pak se vrátíme sem domů na oběd. Býčí žláz, protože točíme co 72 hodin, že jdu býčí žlázy. That's how this will end. Slow down.
Tak jo lidi, máme tady další den, máme další oběd, máme po tréninku, takže se na to vrhneme. Pak už nás čeká jenom večeře a konečně poslední den. Akorát problém je ten, že nám došly koule. Já vlastně nevím, jestli to tady dokážu koupit. No, budeme si celý den. Já jsem v A hledat pasti. koule. Jo no. Já se teď na oběd vám a budu muset jezdit po Plzni hledat koule. Prostě to je hrozný. Takže jestli to dotočíme, nebo to nedotočíme. Těžko říct, musíš vydržet tu video. No to. Se všichni byste tak podívali na dílku videa, kolik ještě zbývá. A tam minuta. No. Ty to máš jako takový mukbang tohle video. Až na to, že ty nežereš úplný jako sračky, ale žereš fakt jako dietní jídlo. Víš co, jak tam vždycky v tom videu ládují úplný jako šílenosti. Akorát jako dokázal bych si tu dietu jako představit jako jinak. Víš, jako nevím, asi radši bych jedl tresku prostě, než bičí koule. Můžou lidi napsat do komentáře, co nejhoršího, kdy museli sníst, nebo museli, nemusíš nic, ale co nejhoršího jste vůbec jako snědli. Za mě to bylo živý saranča. Nejhorší věc ever. Jediný co vlastně, tak jsou takový suchý, no jak jsem si to jenom uvařil, protože ono to má chuť jako játra, když si třeba dělám játra, tak to mám omačku a jí se to jako fajn, ale tohle se jí jako pomalu se to jí. Volám ho, jedeme z tréninku a volám po němu, co dělá. A on, já říkám, co děláš? No, proč? Říkám, musíš přijet na večeři, budeme točit. Co děláš? Hraju KCDčko, víš? Kámo, já ti říkám, že ten nevylez z baráku. Přijdu na bar, tam v televizi, jak hraje KCDčko, vedle sedí Jarda s Noťasem, hraje KCDčko, voláš po němu, hraje KCDčko, do prdele, ty vole. Pavlis nezvěstnej, ty vole, dělá, že má práci, přitom KCDčko doma určitě, vole. O Petrovi ani nemluvím, to nevím, vole, ani jestli žije. Oběd máme za sebou, zbyly mi tam poslední 2 koule na večeři a teďkom vlastně musím teda jít do města a pojedu se podívat do Makra, nevím, do Globusu. Volal jsem Grůšovi, scháním ty koule, no. Ale jenom k tomu, že už se doobědval, prosím tě, včera to do tebe padalo nějak líp, jsem úplně vysvětloval. Jako je to pomalejší dneska. No. Já nebudu tě lhát, jako. No. Včera to do tebe fakt padlo, nic ti na talíři nezbylo. Jak jsem to ten první den, tak mi to nevadí, ale teď jak už jim druhý den furt to stejný, tak už mi to začíná trošku. Je to jako pomalý, je to takový, víš, suchý, pomalý, jako nechce se jít do toho tolik. Ale nechci, aby v tom videu zase bylo 50 minut jenom jak jem, víš co, tak se to tady snažím trošku urychlit ten oběd, ale... Cítíš nějakou úplně drive větší? Furt se netráč. Chuť mám furt stejnou, asi libido bych řekl, že je furt stejný. Chuť cvičit mám asi stejnou. Pořád velkou, takže dneska jsem tahal docela dobrý mrtvoly, síla byla, jo. Ale vážil jsem se a měl jsem už třeba o 1,5 kg míň. Jak jim jenom to clean jídlo, jakoby jenom prostě rejži s těma koulema a občas nějakou zeleninu k tomu, tak je fakt vidět, jak prostě je to. No, jenomže říkám, dneska jsem to udělal 1,5 kg a jako 1,5 kg. Je to furt jako maso, že jo, je to prostě furt žláza, nebo tohle z toho. Má to nějaký 26 gramů bílkovin, tyhle, to je jako, je to hodně jako. Ráno jsem si k tomu dal vejce, že jo, ještě. Ke každému tomu jídlu si dám trošku rejže, no, ale jako, ty vole. Já kdybych to točil, ty vole, měsíc, vole, tak si můžu jít na závody rovnou. No nic, jedeme kupovat koule, co se dá dělat? Tak jo, lidi, máme podvečer, my jsme opět na baru, potkali jsme se tady s Ponym, tak jsem říkal, že ho musím využít taky na taste test. Dával jsem to ochutnat mámě
Jo, chudák. Třeba do Plzně chtěla mě vidět, jak Handa dostala bičí koule do huby. A pak jsem dával Mírovi tady a musím dát i tobě. Tak jsem ti tady vzal také půlku koule. Vypadá to jak kroketa. Měl jsi to někdy? Ne. Nikdy jsi to neměl? Ne. Poprvé. To chudná jak játrový knedlíček. Přátelé, super potravina. Jako nemá to nějakou chuť. No, abys to víc osolil. Trošku víc soli. A chudná tak játrový knedlíček prostě. Doporučil bys to studentům? Jo, to za tu cenu. No, Takže, jako je taky suchý, no, dost. jo, tak já jsem to jenom vařil, víš co, Jako, má to takový trošku dojezd, jo. Jako, víš co, točíme 3 dny, žeru jenom bičí koule, takže jsem prostě jako netrávil hodiny na přípravu. ale tak to vypadá jak brambora, hele. Jo, Jak neoloupaná brambora. to je batát. Batát. To vypadá jak, vole, batát. Jako kdybych to měl v hovězím vývaru a řekl bys mi, že to je játrový knedlíček, tak nic neřekne. Tak si to vychutnám. Nepoznáš, ne? Nepoznáš to. Já to teď komím už druhý den, už je večer, to znamená, že jsem měl nějaké 6 porcí. A už jako, už se mi to jí pomalej, že jo, už prostě to nadšení už není tak velký, jako na začátku, ale dobrý. Ještě zítřek zvládnu ještě. Jsem původně myslel, že dneska budeme muset končit, protože já jsem scháněl bičí koule po celé Plzni a nikde neměli, a nakonec jsem je teda sehnal. A takže budeme pokračovat. Dneska ráno jsem si dělal vajíčka s vejcema. No. Jo. Dobrý to bylo. A tak říkal jsi, že ten mekáč byl horší, ne? Jako, po tomhle se cítím v pohodě, protože to beru jako maso, ale po mekáči jsem se cítil unavený, byl jsem úplně takovej, fakt, jako mekáč byl hrozný. Jo, ještě nějaký bílej dip bych do toho dal. No, Tady do toho? no jasný. Jsem Aby dával, jsi to namáčel někam, no. Každý do toho ochutnal, tak s tím byl úplně v pohodě. Jo, jako, tak kdybys mi to neřekl, tak mě to nějak asi nerozhodí. Musíš si jenom v hlavě odmyslet ten předsudek, no, co to je. Chceš ještě? Ne, dobrý. A všichni, to je dobrý, to je dobrý. Já neříkám, že to je dobrý, já říkám, že to je jako, že to není hrozný, že se to dá sníst a není to nechutný, je to prostě fakt játrový knedlíček v hovězím vývaru, je to trošku suší, chtěl by to trošku dosolit a kdybys to osolil, to by bylo asi lepší. Točíme to právě proto, že vlastně kolem tady ty suroviny se motaly 2 velký mýty, že to zvyšuje testosteronem a že to funguje jako afrodiziakum. Jo. Ani jeden ten fakt nebyl potvrzený, takže je to ale proto jsme tady, aby jsme to A vyzkoušeli. tak jestli to je super potravina, tak jako, když to Pavlis říká, já jsem si myslel, že to je jako vtip, víš, že taká jako sranda, jako jo, bičí koule, jo. A není to vtip, to je realita. Ona to byla sranda do té doby, než přijel s tou taškou, kde měl ty vole 3 kilo těch bičích koulí, vole. No, když teď si jedl bičí koule, co bude dál, kam to chcete posouvat, jo, mě zajímalo. Dá se vyzkoušet ještě jako spousta věcí, které třeba normálně běžně jíš. A teď záleží, co to s tebou udělá, když to budeš jíst non-stop jenom tu jednu věc. Vem si, že by si třeba 3 dny v kuse žral jenom pizzu. To je normální den, hele. Normální týden. Ale počkej, si dáš jednu pizzu, je to fajn. A teď jsem, že třeba 3 dny budeš žrát jenom quattro formáči. Ty vole. Jako to už je hodně jako extrém, jo? Jako kdyby si to mohl střídat, jo? Jako i mekáč je dobrý, když si to dáš jednou třeba. Ale jak to jíš non-stop, tak já jsem se nepřipadal dobře vůbec na tom. Ale jako quattro formáči to musí být jako děs, no. Co je taková nejhorší věc, co jsi kdy jako fakt sežral? To nejhorší, co jsi sežral? Jako, Co si fakt jako říkáš, že to byl fakt hnus? jako potravinu, jako potravinu, jo? Že máš jídla, které jsou dobrý a třeba někdo je špatně udělá, ale já nevím. Já nemám rád moc mořské věci, jo? Takže mě třeba mušle jako přijdou hnusný, víš? Jako, ale jenom jako, když na to koukám, vsadím se, že to třeba bude jako pro někoho chutnat dobře, ale to bych třeba nesnět, jo? Krevety mi nevadí, ty mám rád. Sushi taky mám rád, takže asi jsem se nesetkal s ničím takhle jako... No takhle hmyz a toho v pohodě zkoušel Jo, jsi? jo, To je v jako, klidu. myslím, že je v pohodě. Živý červy? Červy zrovna jo, ale třeba tarantuly sežrat, živou, to bych jako, Ty vole. to už je jako, A jenom 72 hodin jenom tarantula.
Jako když, ne, to bych asi úplně nesměl. Nemám rád chobotnice, ale jako chutnal jsem kousek. A jako, nevím, nepřijde mi to jako nechutný. Já jsem na to koukal, jak žrali ty tarantule. Já bych to asi nezval, já se bojím pavouku, já se bojím pavouku. Jako kdyby to bylo usmažený, nějak zpracovaný, tak asi se to dá. Poslední koule dnešního dne. Když on to není úplně koule, taky spíš kašiška to je. Kolik šišek? Bičí šišky. Nebo jsou to pořádné? To jsou balšové gule pořádně. To už vím. Ve školní družině, mlíková polívka. To největší hnus, co podle mě jako kdo kdy vymyslel. Jako, fuj. Mlíková polívka. Jo, to u nás dělali, to mám PTSD do teďka, jo. Jak ti to skurví ve školní jídelně, tak už to celý život pak nechceš rád. Jako musíš se hodně překonat, aby jsi se k tomu vrátil. A nejlepší jídlo, co jsi kdy jedl? Já mám hodně rád stejky, takže jako dost stejku jsem jako měl. Neměl jsem třeba wagyu, to jsem neměl. A chtěl bych to zkoušet, ale moje jedno z nejlepších jídel byl asi uděný losos. Fakt vyuzený losos, nebo nějaký sous vide. Jedna z mých nejoblíbenějších jídel, co jsem jedl fakt hodně dobrý, byla houbová polívka, kterou jsem jedl před závodama na Slovensku v hotelu Zlatý klučik. A tam jsem si dal houbovou polívku, i když já jsem houby moc nejedl. Já jsem jako nesnášel, když ty houby plavaly velký kusy v polívce a mě vadila ta konzistence. Chuť ne, ale konzistence. A tady udělali jakoby takový krém houbový. A v tom byly takový nakyselý, takový ty malý japonský houbičky prostě. A hej, to bylo tak dobrý, že jsem si přidal místo desertu tu polívku. To bylo úplný highlight. A od té doby jsem zase začal jíst jako houby naplno, normálně, bez prdele. Já jsem si hnedka vzpomněl na tu polívku z té Anglie, tu houbovou polívku, to smrdělo. Ale nakonec to bylo nejlepší jídlo, co jsme tam jedli pomalu. A jedny z nejhorších jídel, co jsme jedli, byly, když jsem byl na závodech v Anglii na logliftu, tak Petr kupoval ty hotové jídla, že jo, v té Anglii prostě. Tyhle, to byly sračky, to byl hnus. I v Americe jsme měli tak skvělý jídla, vole. To... Jo, a mě nejvíc chutnalo, jak jsme byli s Leonidasem v tom mexickém. Jako to chipotle bylo taky dobrý, ale ta ryze mexická byla jako, ty vole. Dan, jsme hotoví. Končím. Tak máme za sebou večeři druhý den, teď už se jenom dobře vyspat a zítra nás čeká co? Zítra nás čeká poslední den téhle challenge. Zatím vypadá, že jsem dobrý, nic mi nenarostlo, koule mám furt stejně velký. Libido se mi nezvedlo, asi Hans to přežil. On u mě spinká, chudák, a bojí se, víš. On se bojí, že mi naskočí libido a že ho přetáhnu. Ale dobrý, jsem v pohodě. Dneska jsem byl na tréninku, dobře jsem si zacvičil, všechno cajk. Fakt se mi ty vajíčka ráno, co jsem měl s těma koulema, nějak tam nepomačkají v břiše a nebudu ráno mít takyhle vajíčka s koulem. Si patentuj recept, vajíčka s koulem. Vajíčka s koulem, úplně. Táhle, jakože keto snídaně, víš co, pořádá. Tak lidi, máme tady poslední den ráno, takže já tady mám už připravenou snídani. Včera se nám podařilo na poslední chvíli sehnat bičí koule. Já vám jenom ukážu, protože jsem vzal balení navíc, abyste viděli, jak to vypadá. Jsou obrovský. To je skoro 800 gramů ty koule. To se vlastně, jaký uvařen, tak se trošku zcrkne. Takže dneska nás čekají poslední 3 jídla. Zatím to zvládám dobře, ale teda musím říct, že když jsem se dneska probudil, tak jsem se na to moc netěšil, protože už se jako těším, až si dám něco jiného. Jak už to jen 3 dny, tak už prostě jako fakt se těším na něco jiného. Takže dneska už jako na to nemám úplně takovou chuť, ale co se dá dělat. Tam to bude takový víc oranžový. Možná se mi to dneska líp uvařilo. Lidi, a pro ty z vás, kteří to vydrželi koukat až sem a trpíte se mnou, tak pro vás si nachystáme na svigliv.com speciální sleváč, bíčí koule. Můžeš to jít využít. Já ti říkám, že jakmile si objednáš na tenhle sleváč, tak ti naskočí test jako 15%. A to chceš. Hele, ten poměr ti nějak nevychází, ne? Tam máš teďko málo koulí na moc rýže. Vychází to dobře, kámo, neboj. Já to tam dávám tak od 2 katury, že víš co.
Zbyde rejže, vrátíš do rejžovaru, dáš potom. Spíš kole musíš počítat, máš jenom 4, víš co? Nebo takhle, já prostě mám jenom 4, protože nebudu si dělat víc jak 1,5 kg masa na den. Já pořád nevěřím tomu, že to je jako tolik masa ve finále, když jako, že fakt sníš jako pár koulí. A tak vždycky to vážíš v syrovém stavu, že jo? No jasný. Ale tak je to, Je to zvláštní, no. Tak jako prostě jak to vaříš, tak se to fakt jako zcvrkne dost, no. Já jako nemám pocit jako hladu. Já to sním a jsem v pohodě, víš? Je to úplně podle mě, jak kdybych snět kuřecí, jako nebo ne, víš, stejný to množství, jsem v pohodě. To je stejný, jak když si uděláš hovězí v pomalém hrnci. Víš, co tam hodíš, ty 2 kg hovězího, máš z toho. Mně to chutná míň a míň, ale řekl bych, že je dělám líp a líp. Nedokážu to posoudit. Vařil jsem je po 3. teď, takže 3. den, po 3. jsem je vařil. Víc jsem to osolil. Dal jsem tam ještě víc nějakého koření a asi jsou lepší. Chceš ochutnat? Nechceš, Ale asi dobrý. Tak já si po snídani tady dám ještě svoji rutinu, ranní nálož vitamínu, minerálu, všeho, co mám. Kdo nemá ještě, tak naběhy na Swaglift, Slověko Beachy koule. A můžeš použít i horse, je to v pohodě. Teďkom si dám vitamíny, chvilku vytrávím, půjdu cvičit. A pak se uvidíme zpátky u oběda, přátelé. Tak jo lidi, máme po tréninku a po tréninku si vždycky dávám protein. Jelikož točím tuhle challenge, tak mě napadlo, že to prostě spojím dohromady. A když už jsme u toho, tak zkusíme aspoň jedno jídlo na sladko, jak to bude vypadat. Takže já si udělám klasický protein, banán, voda a dám si do toho ty Beachy koule. Uvidíme, co to udělá. Já možná zkusím slaný karamel. To bude lepší. Hodíme to tam. K tomu si tam přidáme trošku banánu. Protein. Tak, asi ho tam ještě trošku z kořice. Prdavé, vole. Jsem si to roztrhl, hned jsem si to tady zajebal. Nikdy jsem se nebál jako dřív. Čuchni. To nevím. Ne? To nevím, no. Je to horší než lepší. Dobrou chuť, přátelé. Tady je moje potréninkové jídlo dneska. Kamo, je to mnohem lepší než to jíst. To je rychlovka prostě. Já si to tam naházím z toho rejží a vypiju to prostě. Ten protein, jak je dobrý, tak on to přebíjí tu chuť toho. To necítíš. Až když dopiješ, tak pak to má takový ten dojezd těch koulí, jo. To je dobrý, ten protein přebije všechno. Je to... Co k tomu víc říct? Tady mám poslední kouli a půl. Schovám si ji na talíř. Tohle je moje jakoby poslední to. Poslední večeře. Mám ještě oběd, že jo, teďkom si dám, vlastně po proteinu si dám oběd a večeři, ale tohle už je oběd i večeře dohromady. No, jelikož ty jsi to přežil, to natáč, nebo také, ještě jsme nedotočili, ale vypadá to, že to asi přežiješ, tak vypadá to, že s mým libidem se nic nestalo, tak je to asi mýtus, jo, ale to si potvrdíme až na konci, nechci předbíhat, ono nikdy nevíš. S ním tu poslední kouli mrdne mi v palevo, hnutě volinku, prostě a dostaneš za uši.
Jo, nevíš nikdy prostě, co se může stát. Teď se dáme šlofíčka. Já tady musím trošku poklidit doma, nějaký domácí práce. Pojedu do města něco zařídit a pak nás čeká večeře. To je fakt moc neuklidil. Já budu uklízet. Hele, neříkal jsi nahoru, že budeš uklízet? No, když já uklízím, já si tady na ploše dělám teďkom pořádek, víš? Protože to je základ. Nejdřív práce se musí udělat, ať to máš klidný stůl, jo? Jo? Tak ty zatím neotravuj, jo? Jasný, no, tak na večeři. Můžeš vysát zatím. Ne. Tak jo lidi, máme tady večeři, poslední 2 koule dnešního dne, týhle challenge. Upřímně jsem na začátku ani nečekal, že to dojedeme do konce, protože samozřejmě, když mi Pavlis říkal, že budeme žrát bičí koule, tak jsem původně myslel, že to ani nestrčím do huby. A vidíte, po x minutách je tady poslední večeře, závěr tohohle videa a vypadá to, že jsme to fakt dotáhli do cíle. No, každopádně, proč jsme tuhle challenge vlastně točili, je ta, že kolem téhle potraviny je mnoho mýtů. Za prvé, že nám zvyšuje testosteron, za druhé, že to působí jako afrodiziakum, tak si asi pojďme také s klidným srdcem říct, že jsou to mýty a nic takového se asi nestalo. Honza za kamerou vydržel, prdel ho nebolí, já jsem na něj chuť nedostal, jo, takže moje libido zůstalo furt stejný. Jestli se mi zvýšil testosteron nebo ne, vlastně to ani nemůžu moc posoudit, protože jsem nasypaná z hruda. Jediné, co mě překvapilo, je to, že to vlastně chutná jako játra, ale není to tak strašný. Jo, když si odmyslíš všechny ty předsudky, tak fakt se to jako dá sežrat. Ale myslím si, že po téhle challenge už si to v životě nekoupím. Každopádně na swagleaf.com máte nový slovej kód Beachy koule. Můžete to využít. Už mi to nejde tolik jako první den, musím říct. Už se fakt těším. Fakt se těším na něco jiného. První den jsem si vlastně uvařil kilo. A bylo to málo. Bylo to málo pro mě, takže jsem si pak vlastně druhý den jsem měl 1,5 kg. A tenhle třetí den jsem měl taky 1,5 kg. 14 až 15 gramů to bylo. Jo, takže v podstatě 1,5 kg masa denně. Snědl jsem tu večeři, ale pak ještě večer, jako než už jsem začínal mít hlad zase, jako už jsem začínal mít hlad, už jsem se těšil jako na tu večeři, takže. A to je tím, že samozřejmě já jsem jedl jenom ty koule a jedl jsem to vlastně z rejží a jsem tam nějaká zelenina. Takže v podstatě jsem jedl fakt jako hodně clean, jo. Až třeba tadyhle na tu zauzenou majonézu, jo. Ale jinak je to vlastně úplně clean. Já nevím, jestli jsem dal, když jsme to tady počítali s Honzou, tak jsem dal podle mě nějakých 2,5 tisíce. Něco takového, no. 2,5 tisíce kalorií za den, což je málo na mě, já jim jako mnohem víc, takže jo, no, bylo to znát, byl jsem takový jako hladový. Jasně, no. Já jsem se vlastně vážil ten první den, to jsem měl na váze jako v tréninkových věcech oblečený 130,5 kg. A vlastně druhý den jsem se zvážil vlastně úplně ve stejných věcech, vlastně i ve stejný čas. A měl jsem hned nějakých 129 necelých. Že fakt normálně jako prostě hned za ten jeden den, jak to šlo dolů. Tak asi zhubneš, no, když budeš hrát jenom koule, ale... Ale tohle vlastně, co jsem teď jedl, normálně dokážu přiřadit k nějaký závodní dietě prostě. Rejže, maso, troška zeleniny, to je celý, víš co. Takhle když se připoješ na závody, rozumíš. Jenom prostě, kdybych se připojil na závody, tak jim třeba kuřecí a tresku a ne bičí koule, víš co. Jo. Akorát já prostě vracím se do toho silového tréninku a tam prostě, když zvedáš, tak to je strašně málo. Já potřebuji žrát jako přes 4000 kalorií za den, abych jako fungoval, abych dobře regeneroval a tak, takže cítil jsem to. Vždycky večer jsem byl úplně unavený, vyřízený, takový už jako, ale dá se to zvládnout v pohodě.
Ale o to tady ani v podstatě nešlo, aby jsem to jedl nějak dietně, jo. Mohl jsem si to udělat na milion způsobů, akorát já jsem koule jedl poprvé v životě a připravoval jsem si je poprvé v životě, takže já jsem našel nejjednodušší recept a to je, že si je uvaříš, tak jsem si je prostě uvařil a nevymýšlel jsem žádný omáčky ani nic takového. Koule s omáčkou prostě to už je moc. To už je moc prostě. Každopádně lidi, vy mi napište do komentáře, jaký nejhorší jídlo jste jedli. Nebo co nejbizarnějšího jste jedli, ne nejhorší, co nejbizarnějšího jste snědli. Protože já bych si to pak chtěl přečíst a chtěl bych si z toho vybrat další námět na dalších 72 hodin. Tohle je vlastně jako maso, takže je to dobrý, ale si třeba představím 72 hodin jenom na čínský polívce třeba. Jako 72 hodin jím jenom čínský polívky. No, to neříkej moc na hlas. To musí být totální extrém třeba. Tam není žádná bílkovina, veď. Je to sračka úplná. To musíš být po 3 dnech úplně vyřízený. No, zase tam máš hromadu příchutí. To jo. Kuřecí, houbová. Jo, no. Si můžeš střídat, to nemusí být jenom jako masový, že? Akorát škoda, že se to nedotklo ani těch ingrediencí, po kterých to chutná. No. Hele, ale padá to do tebe nějak rychle, já nevím, jestli je to tím, že už to chceš mít za sebou. Chci to mít za sebou. Chci to mít za sebou. Kdybych se potom vybil, tak už mi to nevadí, už je to v pohodě, ale už to chci mít u konce. Já byl na baru, kluci si tam objednávali fóčko, tyhle, takovýhle věci, pokejčko a já uvařený koule. Jsem smutný. Těším se, až tento den skončí. To vypadá jak ty nožičky z toho, viď? Když si děláš když si opejkáš busty. Jo, co? Že jo, to je ta Jo, nožička z toho, z no. busta, vole. Ty vole, hned to chutná líp. Super, připadám, že to je nekonečný. To nejde už vůbec rozkousávat, mě bolí huba už. Za ho přehodnotíš, jestli ty živý kobylky byly fakt to nejhorší, co se kdy žral. Ne? Tady jde o to, že 3 dny musíš. Když sežereš jednu kobylku jenom, to se nedá srovnat. Kdyby si měl žrát 3 dny živý kobylky, to je konečná. To chceš umřít radši. No jako zrovna teďka nevypadáš, jako že by si chtěl nějak extra žít. Před chvíli mi volal Gruša, jestli nechci nějaký koule ještě, protože Grušovo vlastně táta má řeznictví tady, takže jsem od něj scháněl koule další, protože už na dnešní den mi docházely. A dneska mi volal a říkal, jaký jsou. Říkám, výborný, udělej si je určitě doma. A říkáme, a jak to žerou, jestli jako ve Fear Factoru, že to tam žerali syrový. Takže přátelé, jestli tohle někdo si žere syrový. Máme tu challenge za sebou, přátelé. Přežil jsem a jsem krásný a zdravý, ty vole, jako předtím. Pojďme si to lehce zrekapitulovat. Takže, býčí koule. 3 dny, 72 hodin jím jenom býčí koule. Zvládl jsem to, dokončil jsem to. Je to neuvěřitelný, nečekal jsem to já, ani Pavlis, ani nikdo, ale je to doma. Tak, fakta, které k tomu byly. Zvyšuje to libido, je to pičovina. Zvyšuje to testosteron, je to pičovina. Dá se to žrát? Bohužel dá se to žrát. Je to delikatesa? Nemyslím si, že to je delikatesa. Nepovažoval bych to za delikatesu. Vy, pokud jste se dokoukali až sem, vydrželi jste to utrpení se mnou, tak jste fakt nejlepší. Díky za vás. Nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat. Napsat do komentáře, co byste chtěli vidět jako další challenge. A prosím, ať to není nic syrovýho ani živýho. Mějte se krásně, lidi. Tak jo, ale Hanzi, máme to za sebou.
že jsi to natočil a teď už vypadně, já se musím připravit na Valentín. I ain't out of mind, I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am I am just an icon living. I am just an icon living. Close. What's up, bro?